Krásný dobrý den. Sen o bydlení v Troji na Praze 8 se brzo může stát skutečností. To, co vidíte za mnou, je bytový dům, kde pro vás chystám svoji novou nabídku. Byt 2+ KK, moderní, 47 metrů čtverečních s krásným výhledem na Prahu. Kompletní občanská vybavenost v okolí, nákupní centrum Krakov, poliklinika, školky, škola, spousta zeleně a hlavně hned za domem máte botanickou zahradu, pár minut do zoologické zahrady, akvacentrum Šutka, spousta cyklostezek v okolí. Tak pokud by vás tato nabídka zaujala, neváhejte mě kontaktovat na čísle 727 841 541. Jan Ivanco, MM Reality. A nyní se pojďme mrknout.